Pepsi. Spoudy. David, is your routine, but it's okay. And where? Oh, this is. Thank you.
Zapal jsem ho doma. Jsi mi stane malou dvě? Já můžu bez toho jít. Zapím vše, to je pravda, ale... Nejvíc to bolí, když to bolí.
samé to máš v tomto. O těch, kdo hrajou gol, když se píše všecko a přestože Brajanové vyhrali tolik turnajů, tak sem tam se někdo zmíní, že vyhrali jako základ. To se hraje na pěti turnajů za sezónu. To je pravda. Ty víš si badminton ještě na posledování. Pro vás. A vítám, že jsem zatím vyhrál dvou hry, tak on vyhrál hodně. Jsem ho viděl hodně, má dobrý smeč. Hodně krásný hodně. A já nevím, proč se dal jenom na tu debu. Tam ono smeší. Když to bašilo na konkurenci, jen tak jsem... Vyhrál dvou hry, debu je skoukala a predikáty neměl. Možná, že by na ně měl, kdyby se věnoval jenom ty dvou, tak já se věnoval. Nebo to on dával třeba za to zvuk, ale tu dvou hru hraval dobře. Jsem byl zkusit někde pro ten, že ten dal na těch vypadl, na kterým to je. No, ve dvou hru. Nasazená jednička. Mám ty dvou hry. Ten Rouda třeba to bude vyhrát. Toho se zase nikdy nebude hrát čtyři. Dneska poprvé. Co se chtěl, že to umí hrát čtyři? No tak ten rok Galský byl dobrý. On žádný míček jako nevrátí, on každý zahrá. A to jakkoliv, on to vždycky zahrá. Že to, co to zkomplikuješ? Ne to, on vidí, umí to a ta ruka to stačí zahrát. On jakýkoliv víc, který hrál, tak každý měl myšlenku. Jo. To nebylo nikdy jenom pracem. To je mít pan dělá. Někam zahrát, co to dílo. To bylo to, že vlastně je odravilo, poškodilo. To je přesně ono. Říkám, na to musí říct, ale cít pro ten míček musí tam být ta ruka, musí tam být ta hlava. Jasně. Protože když to nemáš, to zapěstí šikovné, to všechno, tak to nejde jako tak. To se zdá, když se díváš na někom, kdo to umí, že to jedno mi... To bych třeba teď tam zahrál, vidím, díváš se jako divák a říkáš si, jo, tam byl volné místo, to jako bylo jasné, že tam zahrál, jo, ale to není tak jedno. Švabíková včera prohrala s tou Turkou. Mám si sety 25, 23 nebo kolik tom setu světu. Škoda. Mohla jí vyhrat ten tým. Ta nejlepší Maďarka vypadla v 16. Takže ráno.
Mixuj bot. Dobrý. Čudová. Nebude samo. To je dobrý. Zrobci zadali, ale já bych nejde. Na přední si jde přesně do hřiště a až do třetí je rasan. Jo,